prostoru okolo vlastní branky. Dobrý forechecking pozdě Martin Lang, Malat. Ještě nakonec rána z druhé vlně a obrovská šance, která končí gólem. Martin Lang otevírá skóre v čase 1.58. A pozadí vede 1-0. Hodně tvrdě tam vypálil na modré čáry Michal Houdek. To už se ke smůle vítkovických hráčů odraz řekání. Tady je prvé Malát promáchl Langovo nabídku, ale pak se Lang dostal k tomu odraženému kotouči. Na tvrdé ráně Michala Houdka. Takový ťupke se zatím mantinelem, no ale hokejisté Plzně se dostávají už na konci druhé minuty. Tady je Blomstrand, jeho rána. Malát má kotouč, poslední 10 vteřin z první třetiny. Ještě jednou Blomstrand, Kaňák, jeho rozhodí a je to gol! V čase 19.53 prošlo rozhození Lukáše Kaňáka za záda Aleše Stezky. Přesně 7 vteřin a 7 desetin a tady ještě jednou dohrávka na Kaňáka a nejspíš tam byla teď možná od Dvořáka, možná od Sebastiana Maláta. Uvidíme. Nakonec bude označen za střelce branky. Teď to asi nerozi napočítali Dominiku Pavlátovi, ale je pravdu, že v té poslední době už Vítkovice tak aktivní nejsou teď, ale dobrá, obrovská šance pro Vítkovice, je to gól, který dává Petr Fridrich. Tam ten kotouč vyplaval před hostujícího hráče, no a v čase 35-33 trošku zčista jasna, přece jenom Pavlátova nula mizí. Čáry, kterou měl Pavlát docela dobře zacloněnou, no, z tohoto pohledu to vypadalo spíše naopak, že měl docela dobrý výhled, no to vypadalo na první pohled, nebyl to jistý zákrok, no a Resko, Kalus, no už je to dlouhé vítkovické střídání, pádem, ale také vítkovičky zaměstnávají plzeňskou obranu, dobrá šance, je to 2-2, z ničeho nic je vyrovnáno, Willy James Resko. Krátce poté, co Fridrich dokázal snížit na 1-2, tak vyrovnává s tenhle náskou, tak o něj přichází tohleto dlouhé střídání Vítkovic, který nakonec vyústilo trefu Willyho Jamese Reskoba po dobré přihrávce Rastislava Deje. Třetí gól Reskoba. No a stav tedy 2-2. A nakonec dobrá palebná pozice pro Blomstranda, který ale neprostřelil. Hrá stěl před sebou, tady je Mertl. Pro radějnější dodáčka, je to gól! To je neskutečné, z ničeho nic, tedy nakonec plzeňští přece jenom zásluhou Sebastiana Maláta využívají tuto hru v početní převaze. A šťastným střelcem je Sebastian Malát, který ze vzduchu sklepl sraženou střelu Mertla, ale tak to prostě v hokeji a ve sportu bývá. Ta přesilovka byla opravdu tristý podání, vlastně až v závěru se domácí dostali do útočného pásma. Taková ráda se šťastně odrazila Malátovi, který perfektním způsobem trefil kotouč ze vzduchu. A pozemští tedy opět vedou. Je Krieger. Touží v útočném pásmu stále Petr Krieger. Je víze. Pavlátovi padl kotouč a ten končí brance. Je to 3-3. Z ničeho nic. 53. minuta, nebo přesně čas 53:00 a obrovská chyba domácího golmana. Petr Gevíze. To je obrovská chyba Dominika Pavláta. To už prošel pod jeho výstrojí. Takto riskantně, to je nevídaný moment. Tak, potlesk za odvahu pro domácí tým, který samozřejmě potřebuje body, jako jsou Záborský. Podívejte, jak to vyšlo. Petr Záborský v čase 62:44 přijde bez brankáře. Rozhoduje tento zápas. Domácí sáhli ve hře bez brankáře za nerozhodného stavu 3-3 prodloužení a Záborský šutkou ranou prostřeluje brankáře Aleše Stezku a vystřelil tady domácímu celku jeden bodík navíc. Tady ještě jednou rána Záborského bez přípravy. Bodítek mu nabil naprosto přesně, Záborský si skvěle odbruslil od bránící hráčů Vítkovic.